Závěr minulého týdne přinesl zajímavé data z amerického trhu práce. Ten zůstává i nadále ve velmi dobré kondici, když vytvořil 200 tisíc nových pracovních míst při nezaměstnanosti po 4 Právě nízká nezaměstnanost přitom podle všeho začíná doléhat na růst mes, který v minulém měsíci překvapivě zrychlil meziročně až na 2,9%, což je nejlepší výsledek od roku 2009. Přestože je zatím brzo na to definitivně tvrdit, že mzdová inflace v USA začíná konečně zrychlovat, Páteční čísla jsou rozhodně pádným argumentem pro Fed dál zvyšovat úrokové sazby, které by podle širšího koncenzu mohly růst během letošního roku ještě dvakrát. Dolar díky pátečnímu makru dokázal spevnit na většině měnových párů a i tento týden pro něj může být velmi zajímavý kvůli skutečným výsledkům americké inflace. Obchodníci by si v týdnu měli dát ale pozor také na zasedání Bank of England ECB nebo na případné rozhodnutí amerického prezidenta uvalit novácla na Čínu.